lásky. Samozřejmě, Popelka. A pan král tu může být každou chvíli. Pospěšte si, Loudové! Sebou, hoď se do bo... No, samozřejmě všechno na poslední chvíli. Máš si střevíčky a dej pozor, aby tě neofouklo. No. No, tak pojď. Seber to a zmiz. Já doopravdy nevím, proč tě živím. To jsi pochutnal, tady trlíku, co? Něco na zub. Jestli pak víš, že jsou to právě 3 roky, co jsem tě dostala od tatínka. Strašně ráda bych se s tebou zase jednou projela. Ale víš, že nesmíme. Všude je boží dopuštění, čekají pana krále. Však já zase přijdu, až budu mít po práci. Šafáři, ještě nejedou? Janku! Ještě nic! Nevidět živou duši jemnost, paní. Přijďme říct hned, jak se průvod objeví pod lesem. Jak poroučíte? Že to zas, Popelka? Ty mě přivedeš do hrobu, vrtáku. Honem to uklid. Honem. Kdo to byl? Jemnost, paní. Ona ta mísa stejně už byla nakřáplá. Na to jsem se neptala. No?
Maminko, to já, prosím vás, odpusťte mi to. Rozi? Ano, prosím. Všechno připraveno? Maso, ano. Kuřata, víno. Ano, jemnost, paní, všechno. Uctít takové hosty není maličkost. Tak ať nic nepokazíš, Rozi. Na mou věru. Nevím, jestli jsi tak nešikovná, nebo jestli to děláš na schvál. No jo, to mi nechal tvůj neboštík táta dědictví. No, jaký otec, taková... Tatínka, nechte na pokoji. Nechal vám celý statek, lesy a mlejn. Jak to se mnou mluvíš? Slyšela jsi to. Tak, abys věděla. Ty časy minuly, kdy s tebou otec jezdil po lesích, učil tě střílet kuší a vyvádět samé blázniviny, jako bys byla kluk. Teď jsem tady, paní já, a ty jsi děvečka, nic víc. Přikládej do kamen a hlid si popela. A k tomu koně nesmíš ani na 10 kroků. Ukaž to sem. Do oběda to přebereš a pak přijdeš odprosit. Já ti vyženu z hlavy vzdor a tu tvoji zatracenou píchu. A běda, jestli tě zahlédnu, až tu bude pan král s průvodem. Snad by ses nerozčilovala kvůli takové umouněné popelce. Děkuji ti, popelko. Já bych ti s tím třeba pomohl. A já tady zůstanu sama, ne? To víš, holka, nevlastní máma je hád nevlastní. Vždyť její Dora taky nebyla tatínkova a měl ji rád. Kamarádi, hrách na ošatku, popel do džberu. Jste hodní. Jdeš na Blsandu, Mourku? Kde pak, teď dovnitř nesmíš? Zmůžeš to? No? Hravě, pravda. Co, popelko? Panstvo ještě nejede? No? Jak jsi poznal, že jsem to já? No. To ne já, to tady Jurášek, ten tě cítí na míli. A cože s ostatníma nevyhlížíš, až pojede panstvo?
Nesmím. Ale já jsem stejně nejradši tady. A to ani na prince nejsi zvědavá? Zahlídla jsem ho už loni, když tady jeli na zámek. A co? Líbil se ti? Mně se ze všech nejlíp líbí Jurášek, víť Jurášku. Už jedou! Ja. Už jsou tady. Tak žádný z kopičiny, děti. Dorinko, všechno v pořádku? Hlavně mi řekni, který je princ. Jsi to namířil, taj trlíku? Ty pytláku jeden. Netvař se jako svatoušek. Běž hezky vítat pana krále, běž. Víš, že do lesa na lov už spolu nesmíme. My jsme hned s Jurášekem zpátky, tak hezky běž. Běž. Rozárko. Hlídáš mé poklady? Vždyť já vím. Jurášek mě už volá. Máme málo času, víš? Tak holem, hluboce se pokloň a nezapomeň se pořád usmívat. Pořád, rozumíš? Kde je princ Preceptore a kamer s Vítkem? Nevím, veličenstvo, celou cestu jsem držel výklad o vybraném chování a jak jsme jeli kolem lesa, urození pánové najednou nikde. Okamžitě najít, ostře pokládat. Jo. Ne, to zařídím sám.
To je vaše pověstná muška, princi. Vysosti, vy zleva a ty druhou stranou. To je ona. Jiná tu není, jak račte vidět. Vždyť je to malá holka. Neopeřený kuře. Holátko! Pískle! A je. Podívejme. Ono by se to chtělo prát. Ono by to možná chtělo 25. Nebo vyválet trní. Až naprší a uschne, pitomci. Teď to teprve spočítáme, ty cácorko neopeřená! Snad by ses nepral s malou holkou, takový mužský! Co to děláš? Seskoč, schodí tě! Grošáku zpátky! Sláme si vás! To špatně skončí, tvýho grošáka se bojí i štolba. Zatracená holka bláznivá! Musíme za ní! Běž k pánovi, běž! Blázen poslouchal jako beránek, divoška. Zasloužila by. Jedině metal, pánové. Za to, jak nás doběhla. Výsosti! Výsosti, co mě to děláte? Výsosti, vaše studiu! Do lesa! Výsosti! Veličenstvo, ani neumím povědět, jak nevýslovně jsme se na vás těšili. Jakož i na její veličenstvo, vaši paní choď, jakož i na nejjasnějšího prince. Jakož i na celý průvod a tak dále, a tak dále. Srdečný dík. A tuhle Dorinka nemohla ani dospat. A nejjasnější princ neráčil, jak si tentokrát s vámi přijet? I ráčil, ráčil. Ale trochu se cestou zdržel studiem přírodních krás. Jaká škoda. Celý rok jsme se těšili, až zase pojedete kolem mého statku na zámek.
Jednou se mi o tom dokonce zdálo. Vaše královské veličenstvo nás ráčilo pozvat na ples, do rinku. A mou maličkost. Zrovna nedávno jsem měla dočista živý sen. Vaše veličenstvo se ráčilo na Dorinku usmát a pravilo. Přijď, děvenko, rádi tě uvidíme. No. Rádi vás uvidíme. S radostí. Díky za pohoštění. Ano, ano. Pojedem dál. Veličenstvo, pro nás je to nevýslovná podsta. No, pozvání na ples máme v kapse a nakonec, kdo ví, jestli mezi tolika panstvem nepadneš někomu do oka. Třeba samotnému princi. No proč ne? Co pak si tak ošklivá? Stydíš se vyvádět jako malý kluk? Já v tvých letech jsem už nesl na ramenou břímě vlády. Však ti spadne hřebínek, až tě oženíme. Skrotli jinačí bouřliváci. S tím tvou vlastní zkušenost. Nebylo by lepší pohovořit si o tom doma. A beze svědků. Pánové, doufal jsem, že věnujete pozornost spíše studiu diplomacie a dvorské etikety. Veličenstvo, snažíme se ze všech sil nezanedbat ani chviličku, viď? Ovšem, studium není věc snadná. Řekl bych, že je přímo nelehká. A kde jste nechali preceptora? Že se zase někam zatoulal. Ten lehkomyslník. To mi jen tak vyhrožuje, nebo mě chce opravdu oženit? Ne, ne. Tentokrát to myslí vážně. Celý štůček, potom dvě cívky zlatých nití a sametu 30 loket, aby stačil i na vlečku, nejlíp tmavomodrý. Ale mama, já nechci sametový, já chci atlasový. Samet je pro mne, Dorko. Aha. A hlavně vincku, 40 loket nejdražšího atlasu, blankitné barvy. 40 loket je málo. A tak vem 50. Vidíš, no to bych zapomněla. Širokou zlatou portu, 10 loket. A mě ty stříbrný spony na střevíčky. Krejčiř se řekni, že pro ně přijedeš pozítří. Do plesu není daleko. Na nic nezapomeň. Vě. Kolik zmrzneš? To ti poručila jemnost paní. Kdo jiný? A co tobě? Tobě nemám koupit ve městě nic? Čelenku a perly a šaty s vlečkou. Už je vidím, jak mě přemlouvají, abych s nima šla na ples. Přece bys kvůli tomu neplakala.
Kdyby to bylo na mě, tak bych ti přivezl, co bys jsi jenom přála. A na mou duši. Tak mi třeba přivez to, co ti cestou cvrnkne do nosu. Jo? Tak, dobře. Čili! Paní na Žemlově pozvání přijala? Zajisté, veličenstvo, posel přijel právě před chvílí. A jak je to s kněžnou z Rožmberka? Ráčí najisto přijet s oběma dceruškami, se slečnou Lízou i se slečnou Lulu. Té mladší je přece nejméně 30. Je mladší než ty a velice milá, na rozdíl od tebe. A co ta vdova po baronu z Krásné Hůrky? Vaše veličenstvo míní paní baronku z Koutů, slíbila, že najisto přijede se všemi třemi dcerami. Já myslel, že to má být ples. A ono to vypadá spíš na štvanici. Princi, vaše prostořekost není na místě. Omlouvám se za upřímnost, ale byl jsem k ní vychován. Smím odejít? Mm-mm. Nejdřív si poslechneš, co mám na srdci. Omlouvám se, veličenstvo, ale netušil jsem, že se rodinná rada tolik protáhne. Ostatně pan preceptor a moji společníci čekají už nejméně půl hodiny. Smím je propustit? A co máte tak důležitého na práci? No, studium dějepravy, pak jsme chtěli probírat rodokmen vašeho veličenstva, načež mě chtěli potrápit hodinou vybraného chování a duchaplné konverzace. A studium dějepravy? Konverzace. A nechceš si ze mě střílet? Střílet? Z tebe? Jak bych mohl? A tady jste. Odeš. Tak. Já vám ukážu. A ty koně, pryč! Tak nač ty samostříli? Pěkné studium. Bodej by se hrnul do ženění, když může celé dny bláznit po lese na koni zkuší. Na koni? A zkuší? Jak to? Prosím. Že já za vás odpovídám. Vaše studium to není žádná legrace, ale věc nejvyššího státního významu. Nechápu, veličenstvo. No tak, nezapomeňte na taneční figury, ne abys mě na plese udělal ostudu. Pamatuj si, já v tvém věku protancoval na plese troje střevíce. Opravdu? Než jsme se poznali, samozřejmě. Ale stejně ses tenkrát omlouval, že tancuješ poprvé v životě. Když si mi pošlepal střevíčky. Tím se pochopitelně synovi chlubit nebudu. No tak chápej, no. Dráhý, stejně ve všem po tobě. Ve všem podstatném. Ne. Ano. Po hodině tance, chvilka konverzace. Au! Výsosti. Rozhodla jsem se, že mě požádáte o ruku. Souhlasíte? Nikoli, krásná komtesa. S tím váš staroslavný rod a kořím se vaší nevýslovné kráse. Ale mé srdce jistě patří navždy štvanici, střelbě a jízdě o závod. Takže ze svatby nebude nic. A nep, jak pravý básník, z toho mračna nezaprší. A nep, jak pravila ta malá holka, až naprší a uschne. Hele! Urození, pánové! Urození, pánové! A jedem! Tak co bude s tím učením?
Já na tebe, holka, málem zapomněl. Je! Jako pavučina? Odstup trochu. Tak, otoč se. A žádné lelkování, koukej si pospíšit. To je hrůza. Cvrnkli mě přímo do nosu, zrovna když se mě zdálo, že ti jdu na svatbu. Co jsi to dal? Ukaž? No tak. O, pěkný dárek. Jak pro veverku. Tak tady bude životek, tady... Mami, ty jsi zapomněla koupit krajky a ten nový náhrdeň a prsteny. Vincku? Ale mami. Ano, paní. Přece nebudeš posílat čeledina, aby nakupoval krajky a šperky. To je pravda. Vyjedeme si do města sami. Prosím. Zavolej šafáře, ať dá zapřáhnout. Ano. Popelko, chtěla bys jít s námi do města? Ještě by se tě polekali. Co kouníš, hleď si práce pořádně zameď. Řekla jsem pořádně, rozumíš? Hned toho ne! Trlíku nezlob. Počkej chvilku tady, podívám se za Rozárkou. Ty se máš, Rozárko. Lítáš si, kde chceš. A já nesmím ani za humna. Tak ráda bych se podívala, kudy chodí. Co pak můžu takhle? Všechno je moje.
Neboj se mě, to jsou šaty z oříšku. Jak se ti líbím, tajtrlíku? Teď ještě ulovit dravého ptáka a vaše výsost bude králem dnešního lovu. Tento vzácný prsten z královské pokladnice věnuje jeho veličenstvo tomu střelci, který první skolí dravého ptáka. Lovci, před! Třetí. Jste na řadě, princi. Už je moc vysoko. Čí je to šíp? Výsosti. Odpusť mi to. Kdo jsi? Myslel jsem, že už nechceš vystřelit. Docela obyčejná. Výsosti, budeme pokračovat v lovu? Ne. Nejlepší střelec už ukázal, co umí. Prsten. Patří ti právem. Nebo toho umíš ještě víc? Mrzí mě, že se zlobíš.
Vidíš ty šišky na špici? Troufl bys jsi? To u nás dokáže malá holka. Tudy takový mladý myslivec? Proč se ptáš? Tak jel nebo nejel? Kde pak? V celém lese, kam jen dohlédneš, je jenom jedna cácorka. Pískle! Pojď dolů! Pojď ty nahoru! Povídám ti, pojď dolů! Povídám ti, pojď nahoru! My už jsme se někde viděli, ne? To bys mi musel připomenout. Tady v lese ty ještěrko, ale dnes mi neutečeš. Kam se poděl? Kde je? Však ona nám to poví. Kde je? Kam zmizela? A kdo vlastně? A ta malá holka, ještě před chvílí jsem s ní mluvil. Podej ty knoflíky! Popelko, ty stříbrný nitě! Popelko, náhrdelník! No tak nezdržuj! Vinčku, ať připraví koberec až k saním. Ano, paní. Tak co tomu říkáš? Krásné. Překrásné, Dorinko. Můj klobouk! Řekni, chtěla bys jet s námi na ples? Řekni, chtěla? Já vím, že byste mě do zámku nevzali. Ale aspoň pod okno mi dovolte jenom se podívat. A kdo to uklidí? A nakropí prádlo? Nevíš? Však já bych to do rána všechno stihla. Když se ti zdá, že máš málo práce, dostaneš přidáno. Než se vrátíme, nechci tu vidět ani zrníčko. Čočku zvlášť, kukuřici zvlášť, hm? A já ti zítra povím, kolikrát jsem tancovala s princem. Podrž mi vlečku. Víš, co podrž si sama, mohla bych ti ji umazat. Nebuď smutná. Vždyť si po večeři můžeme spolu zatancovat. Ty nám mě raději připravit něco na zub. Jak si máš přát výsosti?
Je ti to líto, viď? Já vím. Jenomže pomoct ti nemůžu. Ach jo. To nesezbírám ani za týden. Přišli na pomoc. Tak kukuřici do ošatky, čočku do misky. Hop. Bez vás bych si s tím těžko poradila. Děkuju vám. Tatínek se vždycky smával, že k první muzice pojedu na Juráškovi jako husar. A nebožka maminka mi slibovala krásné šaty se závojem. Růžové, červánkové. A nakonec mi zůstal jenom Jurášek. Ba ne, ještě spoustu věcí mám, vždyť já vím. 3 kouzelné oříšky. Vlastně už jen 2. Rozárko, ty myslíš? Jurášku, kde ses tady vzal? A kdo tě osedlal? Urozená paní z Černého lesa s dcerou Čestmírou. Baronka z Kratiháju s vnučkou Slavěnou. Paní na Žemlově s dcerami. A na Bosákově s dcerou Krasavou. Netvař se, jako bys žvíkal šťovík, usmívej se trochu. To bych rád viděl, na kterou by ses usmíval, kdyby tě s ní chtěli oženit. Tati, prosím tě, odložíme to o rok. Slyšíš ho? To má být jednou můj následník. Na hádání jste si opravdu nemohli vybrat lepší dobu. Hraběnka z Jedova. Všimla jsi, jak se na tebe usmál? Jestli já jsem takhle vyváděl kvůli ženění? Jenomže ty jsi zbral maminku, kdežto mě vnucuješ sami cizí holky. Paní Souklova s dcerou Droběnou. Urozená paní z Koce. Nejlepší bude, když svému temperamentu popustíš uzdu v kole. Mně je to jedno, na kterou ukážete, pro tu si půjdu. Jeho veličenstvo vás nyní srdečně zve k prvnímu tanci. Hudba! No tak, je to nezdvořilé. Podívej, ta hezká blondýka s modrou vlečkou. Nebo ta černovláska v tom žlutém. Pak si mám vybrat. Půjdu po slepu.
nemehlo. Nemohla jsi pospíšit. Dovolíte? Smím prosit? Že do dneška jsem neznal princův vkus. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Skrýš a zázemí. Vždyť ještě léčky málo znáš. Přijela jste zdaleka? Rozhodně ta dálka nebyla větší, než má touha zatančit si s vaší výsostí. Přestože vám v jednom kuse šlapu na špičky? Pro mě je to čest, vaše výsosti. Tančila bych s vaší výsostí až do skonání světa. Vy máte ale kuráž. Mohu vám ji půjčit, kolik budete chtít. Kde pak, slečno? Já dluhy nedělám. Ty myslíš, urážku, abych tam šla? Mám, nemám. Mám. Tak já to zkusím. Nezlob se.
Tam pekáš. Dali pozor. Tak už se nad ním, prosím tě, slituj. Jen ho pěkně nech. Aspoň s ním bude rozumnější řeč. Už ses nezadýchal. Dám ti zahrát něco rychlejšího. Dej si zahrát, co chceš, už netancuju. Vrať se do kola. To budu raději kácet stromy. Jak chceš. A začni hned. Prosím. Dobrý večer, výsosti. Děkuji vám za pěkné přivítání. Totiž já vás... Promiňte, překvapila jste mě. Já myslela, že mi jdete vstříc. Ne, naopak, chtěl jsem odejít. Tak to vás nesmím zdržovat. Ale už nechci. Smím prosit? Nebylo by to lepší s hudbou? Proč nehrají preceptoré? Hrajte! Kdo jste? Chcete mě zpovídat nebo tančit? To jen mohl být? Snad to poví sama. Jak si náček zapomněl na to kácení stromu? Podívej se na ten ladný pohyb. Neměl bych jí pozvat sem? Ať si napřed spolu zatančí. S tím naším nemehlem? Aby ses nedivil. Nevíš, kdo to je? Nevím. Si nesundá ten závoj. Asi pod ním schovává velký nos. Povězte mi, kdo jste. Neumíte to poznat sám? Tak odkryjte závoj. Dělá jen to, co jsi spřál. Ale kdo je ona? Jsi nedočkavější než tvůj syn. Tak mi alespoň naznačte, kdo jste. Proč to chcete vědět? Protože jsem si právě teď vybral nevěstu a nevím, kdo to je. Tiše, princi, poslouchají nás. Ať si poslouchají. Vyvolám to třeba na celý svět, že se mi štěstím točí hlava. Že jsem se zamiloval a že budu mít svatbu. Na něco jste přitom zapomněl. Na co? Zeptat se nevěsty, jestli by vás chtěla. Vy byste mi dala košem? To by byla ale troufalost, co? Odpovězte mi, chcete mě nebo ne? Dám vám hádanku a když ji uhádnete? Poprvé, tváře umouněné od popela, ale kominík to není. Podruhé,
klobouk s peřím, luk a kamizola. Ale myslivec to není. Co si to tam? Uklidni se. Však se to dozvíš. A po třetí? Šaty s vlečkou, stříbrem vyšívané. Ale princezna to není, jasný pane. Co? Škoda. Dokud nebudete znát odpověď na mou hádanku, s Bohem. Co se stalo? Proč utekla? Co když se zamiloval? Nic jiného sis nepřál. Bez mého svolení? To by se na to podíval. Můj milý, ty jsi taky neposlouchal, co ti doma poručili a přivedl jsi mě. Proč nehrají k čertu, proč nehrají? Hrajte! Prosím hudbu! Rychle, pro koně! Kde pak ty ptáčky hnízdo máš? Spíš a zázemí. Vždyť ještě léčky chcete? Nepřijeli jsme ve zlém. A proč tedy? Kde je tu pánem domu? Žádný pán, paní. Jenže tu byste našli i s dcerou na zámeckém bále. Kouká jako schůva znudlí. Ať poví, co tu chce! Tu krásnou princeznu. Princeznu? Tady. Přijela jsem chvíli přede mnou. Tak ať si najde tu svou princeznu.
Nevím, jestli je princezna, ale je krásná. A tady se mi někde ztratila. Tady? No tady ano, protože tady je celá fůra krasavic. Podívejte se, pane! Najď tu pravou. Pojď si vybrat, holobrátku. Nebo koukej, kde necháte saždíru. Myslím, to není špatné. Počkejme do rozednění. Ráno moudřejší večera. Co teď v noci? Ne, musím ji najít. Chci vidět všechny ženy a dívky, které jsou v tomto dvorci. Jakým právem, pane? Kde je to princ? Jo, princ. Výsosti. Všechny ženy a dívky do jediné. Prosím, výsosti, podívejte se, tady jsou. Já mohu věru, nevím, jak si poradíte. Tam ta měla závoj. A růžové šaty. Zastav. Kde se tu vzal? Někoho hledá. Když neznáte tvář, jméno, ani podobu. Poznám ji podle střevíčku. Ta, které padne, bude moje žena. Nohu. Další. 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 Ráda bych viděla, která ho obuje. I panence by byl malý. Další. Ale dej pokoj! Kašpare, bláznivá! Už zkoušeli všechny. Tady ještě jedna! Ale hlupáku! Opravdu už tu žádná není. Jak pak by ne, výsosti? Popelka! Pravda, Popelka. Ale kde je? Že se vůbec neukázala? No, kde je? Musíme se po něčí ní podívat. Celý večer jste mi neviděla. Povídám, musíme ji najít. Popelko! Běž se po ní podívat. Popelko! Popelko! Pojď. Počkej tady. Reč a pojď. Vem ten pro vás. Na co? Ps. Ps. Podrž to. Myslíš, že tam je? Ps. Tady seš. Popelko! Co je? Tady taky není. Pojď tam. Tudy výsosti. Popelko! Popelko! Popelko, kde jsi? Podíváme se do stáji. Popelko! Podívejte, výsosti. Vidíte? Odstrojte ho a vytřete do sucha. Pimci. Stát. Tak přece to nebyla marná cesta. Teď už vás nepustím. Nevíme, proč jste přijel. Abych ji našel. Proč jste ji hledal? Abych ji požádal o ruku. A co vám v tom brání? Odkryjte tvář. Proč? Abych ji poznal. Má všechno jako na plese. Šaty, čelenku, závoj. Proč aspoň nepromluví? Až ji navléknete zásnubní prsten. Zkuste jí střevíc. Ať zkusí střevíc. Proč nechce zkusit svůj vlastní střevíček? Co pak nechápete? Stydí se. Chcete jí za ženu nebo ne?
Až zkusí střevít. Jeď! Jde za námi. Věděla jsem, že nakonec udělá, co budu chtít já. Nejsi moje nevěsta. Natáhně! Pomoz te pře! Přece Bože můj! Ahoj! Já už to... To snad bude moje... Ahoj! Bože můj! Paní. Tak dělej! Pomoz! No. Vidíš něco? Něco tam je? No ukáž. Popelko! Přece se nemohla propadnout do země. Pomoz mě. Tady. Vincku, slyšíš? Popelko! Rozárko, kde jsi byla? Ale to už je poslední. Měli bychom už jet. Na zámku budou mít starost. Hele, hele, výsosti. Thank you.
Přinesl jsi mi můj střevíček? Měla bych ti vrátit prsten pro krále Honu. Ten ti přece patří. Tak už znáš odpověď na mou hádanku? Tváře umouněné od popela, ale kominík to není? Tenkrát v lese. Ta malá holka. Klobouk s peřím, luk a kamizola, ale myslivec to není. To zbyla taky ty, ten mladý čarostřelec. Šaty s vlečkou, stříbrem vyšívané, ale princezna to není, jasný pane. Kde je to? Naše Popelka! Naše Popelka! Hurá! A taky moje. Jestli mě budeš chtít. Hnízdo má.